Dámy a pánové, naším dalším hostem je Hana Mašlíková. Hana Mašlíková tady byla hostem asi před 15 lety. Už je to dlouho. Jako modelka, od té doby jste moderátorka a teďko? No také už jsem 12 let vlastně po boku Pavla Kožíška, kouzelnice, jeho asistentka. A kouzelnice, ano. Ještě asistentka. To vždycky proto jsem chtěl být kouzelníkem, že má tu asistentku. No mě to teda trošku jako, přijde mi to jako degradující, ta pozice asistentky, protože já jsem plnohodnotná. Jako Kožíšek, bez mě by to nedal. Jo, hlavně na mě nekřičte, ale mně se vždycky líbí, že ten kouzelník udělá něco a ona udělá, ne, on je jako. To tam právě nedělá. No ale to je takový poslání ženy. To on je jak machr, on je výborný. No ale teďko se věnujete tomu bikini, jak se to jmenuje, bikini fitness. Nebo... Já jsem si dala takovou výzvu ke 40. Ale teď já viděl, už jste šla tak jako... Tady už teďko, to tam, jo? No takový, to bylo silový. Já už jako... jsem, jako už ty pomalinku ta příprava se chýlí ke konci, tak už trošičku... My tady máme ukázky z té přípravy. Jo? Trošku. No, no tak mně se to zdá ohromně zajímavý kor v téhle době. Tohle třeba, to je domácí násilí, jak když vyšije, nebo... protože to jste vy, že jo? Ano, a můj trenér Martin Svoboda je velmi vynalézavý. No za toho zavřou. Jeho tréninky jsou, já vlastně, mě to strašně baví celá ta příprava právě, protože on mě připravuje trošku jinak, než no to je standard. Vidím, no to je zakázaný. Jste si vybrali zrovna ty nejlepší záběry. Ježíš, to je manžel, ale tohle už zase. Jo. To vypadá to, že on to dělá nedobrovolně. To byla doba covidová a my jsme se nudili a dělali jsme na sociální sítě, na Instagram výzvy pro lidi. Že se Ivanka zabaví. Ale teď se dívejte. A teď se dívejte. A jsem tam. Ježiš. Víte, jak je to náročný. Jak bylo náročný ho neslíknout, aby nic nevykouklo. To je otázka, jestli by nebylo lepší sít na chvíli lehnout s covidem. Ježišmarja. A on nevypadá nijak šťastně, on jako je... Soustředěnej, hele, vypadá, že mu je blbě taky z toho. On se nesmí hnout, on mi nesmí pomoct. To je ta výzva, jakože já to musím celý zvládnout ho oblézt. Vlastně bez toho, aniž on by mi až teď v tom závěru. Pane, no my teď jsme se jako nudili. On je rád, že už to skončilo, chápu. Nikam se nesmělo, z okresu do okresu se nesmělo. Tak... Já vím, ale to je ta bikiny... No tohle ne, tohle jsou různý, jako já sportuju od mládí, manžel... No tohle to je takový, co tohle je? To je takový, jako jenom, to je taková výzva, domácí taková zábava, sranda, jo, taková sranda. Mm-hmm. Aha, ale vy se věnete tomu bikini fitness. To je kategorie, ano. A co to je bikini fitness? Že máte na sobě bikini a jste jako fitness. Ano, to byla taková nejnižší, jako nejméně svalnatá kategorie v kulturistice se udělala. Jenom jo, taková nejnižší v kulturistice. Ano, ano. Čili vy musíte cvičit trošku na svaly, jako. Ano, a tak já cvičím od 18, tak jsem to jenom někam jako posunula. Já cvičil do 18. Já jsem pak vystoupil z bikiny úplně, jako. Jsem šel do trenek, víte? Jak říkají chlapi, oni jsou pohodlnější. No a... Tomu podřizujete cvičení i stravu, ne? Mm-hmm. To je pro mě to nejhorší, protože já mám ráda jídlo a nikdy vlastně dříve jsem nemusela držet žádnou dietu, takže pro mě je to jako poprvé si něco... A vy musíte držet dietu? No tak musíte, tam máte jasně daná makra, jako co můžete jako denně sníst, kolik sacharidů, bílkovin a tuku, aby prostě... A proč jako? No. Abyste postupně, vy nejdřív jdete jako do objemové fáze, kdy nabíráte ty svaly, pěkně se plníte. To bych, jo takhle, svaly, aha. Tam jako nabírání, jako no, takový, to bych zvládnul. Tam je lepší, když... A potom vlastně to schazujeme, aby jsme pak ukázali opravdu jenom ty svaly. Teď už vidíte, že já vlastně, už mi jdou hodně vidět žíly, protože se snižuje ten tuk v tom těle a víc jako pak bohužel už jdou vidět jako třeba například ty žíly. Obličej se začne propadat, což v mém věku není úplně ideální, ale... Mám se začne propadat. No.
No tak jak budu hubnout, tak první u nás žen, tak většinou to obličej a poprsí. No ale ta soutěž spočívá v čem to? Tak v tom, že tam vlastně máte plavky, jsou takový krásně jako kamínkový, tam samozřejmě jsou dané, co musíte mít. Boty tam jsou vysoké na podpatkách a potom tam je velmi důležitý je ten posing, abyste uměl napózovat ty svaly, abyste je uměl předvést. No, no a ono, vy si myslíte, že to je takhle, ale ono to takhle není. Na něj ne. Ne, no to není. A jak je to jako? No je to těžký. Jo, a jak jako? Je to strašně náročný. No tak ukažte kusek, ne, ne, je to těžký. Ne. No já si myslím, že to je tak, tak ukažte kousek je to, toho. Je to jako. fakt je to náročný. Jako no tak ukažte kousek. Ne. Jednu ne. Takovou skoro pózu. Jako. Ne, to stejně neuvidíte, to bych musela být jako v těch plavkách. To je nějaký postoj jenom takový, ne? To je jenom takový postoj, ano. Takže tam přijdete, postavíte se, jo. Mě provokuje. Ne, tak já si to udělám sám. Ale nebudu dělat tu prdělačku, udělám to zepředu. Tak, pojďte. No, já si to udělám sám. Tak uděláme tu zadní, jo? Ne, zadní nebudem dělat. Nejtěžší. To je nejtěžší. No to je, nebo tu boční teda. No, kterou chcete vy? No, u té zadní musíte opravdu hodně špulit zadeček. No to jsem, to nejsem připravený. No. A jako vy tak, umíte špulit zadeček, jo? No, musela jsem se to naučit. Jo, a jak se to dělá? Jako, tak ukážeme tu přední. Aby nedošlo k nějaký jiný nehodě úplně. Dáte si takhle ručičku, no. Že máte vysoko ty plavečky, hodně no. Vytažený. No. A tou druhou rukou vy tady musíte ukázat, vidíte ty záda, ty křídla? Tohle, no to jo, já tam asi moje nemám. Maminka vždycky říká, prosím tě, když tě točí ten trenér, proč tam máš furt tady ten čpek v té podprsence? No, to jsou křídla. To jsou jako křídla. A já furt, co to tam má? To jsou křídla. To jsou, a to je jako vlastně dobře. Ano. To jsou svaly. Ano. To jsou svaly. Na ty cvičky. Já to tam mám volný zatím. Tak já si dám takhle tu ruku, jak jste říkala. No. Teď jako se rozkročíte, škočí širší. Vy musíte být trošku váhou na té jedné noze, to si vyberte, jakou chcete. Pro mě ta druhá bolí, takže já už... A teď vy se musíte hodně, jako musíte ten zadeček hodně zatlačit. Tak. Co se směje, co já vypadám jako vy. Já se směje. A vypadáme k nerozeznání. Do toho, přesně. No, vyskočím zadeček. Do toho zadeček. Ale musíte už zatínat i nohy pěkně, abyste ukázal. No, já mám zatnutý od začátku. Já mám od půl osmí zatnutý. Tady hodně prohnutý. Ručička. A ukázat ramínko pěkně. No. A ty záda. No. No. No záda nikdo nevidí, proč bych dělal. A proč špulím zadek, když lidi jsou tam? Ale vy ukazujete ty křídla přece, chcete ukázat. A proč mám špulit zadek, když lidi jsou tam? No, protože vy, když to našpulíte krásně, ta silueta má být to Včko, že jo? Takže budete mít krásný úzký pas. No, to vypadá, že jsem po obrně, tak. No, je pravda, že ten posing občas takhle trošku někdy vypadá u někoho. U mě teda velmi dlouho tak vypadal. No, ale tak mně to nepřijde tak těžký. Ne. No a pak se otočím zadkem k lidem, jo. Pak zase zadkem. A pak dostanu hodnocení. Pak ještě vlastně jdete, když jdete do finále, tak máte svůj iWalk, jako, takže ještě ukazujete svůj 30-sekundovou sestavu. A co tam je? Tam jsou podobně ty pózy a ukazujete tam ty vaše nejlepší partie vlastně. No a počkejte, oni vám dají hodnocení, to jak na krasobruslení někde nebo co? Tam dostanete nějaké hodnocení. Od poroty? Ano. A pak teda se vyhlásí podle toho, kolik dostal bodů. Tam ještě samozřejmě tam jsou různé kategorie, tak já půjdu za Masters, že jo? Tak mě 40, no, tak nebudu se spát mezi ty 20-letý. Jo, tam jsou jako mladý holky takhle. Tam jsou mladý a pak jsou tam takový jako já. A ty jsou, to jsou Masters. Jsou, a je nějaká nad tím tak ještě to? Tak blbě to zní seniori, že jo? Ty a Masters nad tím je nějaká kategorie ještě? Jako my už jsme to ty nejistí, tam jo, už to je finito. To je jako nebe takový. To už je. Já jsem asi ta poslední kategorie, co tam může být. No a kolik vás tam bude? No hodně, je to mezinárodní soutěž, takže vlastně i cizinci tam budou. No a kolik tak myslíte, že vás tam bude? No počítá se 400 závodníků. To je ten jako Mr. Universe. Jako v tý Masters jenom? No to ne, v tom jako celém, ten Mr. Universe, jako to je velká mezinárodní. Ale v Masters budete dvě třeba, nebo kolik? To bylo dobrý, že by aspoň skončila druhá nejhůř. To je dobrý. No tak doufám, že aspoň budeme tři.
Já jsem do třetího dostala. Ne, to ještě zatím nevím. No a kdybyste tam měla úspěch, to znamená medailový místo, jo, tak má to nějaký efekt potom? Že jako teda kromě toho, že mám to samozřejmě krásné ocenění za tu dřinu a odříkání, čím jsem si prošla. A hlavně moje rodina i, protože jako... A jak dlouho to trvá, ta vaše příprava teď? No už od prosince. Od prosince. Listopad už tak nějak začínal, ten prosinec už to bylo tvrdší, leden, no už... No tak zatím jste spokojená, vyvíjí se to dobře, křídla už máte. Já křídla už... Jo, já ty záda a ramena mám takový jako, že... A on váš manžel, on je zápasník MMA dělal, že jo? Bývalý profesionální zápasník, dneska už má... No tak vy si rozumíte, ne? Takhle v tom. Tak on tomu rozumí, ale jako myslím si, že jestli budeš dál závodit, tak se rozvedem, takže... No ne, ale že vlastně oba jako máte jo, vztah k tomu tělu a cvičení. I tomu hubnutí rozumí, protože oni velmi často taky hubnou, že jo, do těch zápasů, takže to chápe i ty nálady, které v té dietě jsou, takže to je výhoda velká. No a že jste oba takový fitness jako? Jsme. U mě dřív trénoval, my jsme takhle se 10 let kamarádili, u mě trénoval. To byla výhoda, že u mě trénoval zadarmo, protože by měl rád, takže... Prosím vás, to se všechno nedozvím, čili on vás 10 let z kamarádství trénoval. No. Ale v čem vás trénoval tady v tom? No, bikini fitness? Ne, trénoval jako... To bylo jenom bikini, ne? Jako silový. Silový tréninky, my jsme byli kamarádi. Já vím, že jste byli kamarádi a on vás trénoval. Vy jste byli 10 let kamarádi. Ano, a pak jsme se teprve do sebe zamilovali. Manžel říká, že jsme si zbyli. A co říkáte vy? Že má pravdu. A on je dobrák, ne? No je. Vypadá to tak. Možná i víc než dobrák, jo? Jak je pobavená, paní Maštíková. Co? Ten mi dá zase. Co vám dá? No, když jste z tohle všechno, co jste popsala, to už vám neublíží. Hana Mašlíková! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.